Někteří z vás si toho možná nevšimli, ale na svou komunitní stránku jsem uveřejnil příspěvek, pod který jsem vás prosil, abyste psali dotazy na tenhle kanál. Někteří z vás to pojali jako otázky na mou osobu a v tom případě jsem sice rád, ale spíše to směřujte na můj hlavní kanál The Top, kde vycházejí trošku jiné ásky, tam se daleko víc bavím o mně, tady to budu směřovat spíše na to fantasy a Harryho Pottera. Dotazů se namnožilo poměrně hodně, konkrétně je tady 71 komentářů a já je postupně projdu. Kdy už natočíš hru z Harryho Pottera a tajemné komnaty? Upřímně mě poslední dobou hraní moc nebaví a tím pádem se nedostávám ani k natáčení tohoto let's playe. Psaní scénářů a vymýšlení nějakého dalšího tématu na video je pro mě teďka momentálně lákavější a celkově to vidíte i na sledovanosti, že ty hry prostě za stolik lidí nezajímají. Ale samozřejmě počítám s tím, že let's play dokončím a rozhodně bych chtěl, aby byl hotový do konce tohoto měsíce, tedy června. Jaký díl Harryho Pottera si četl jako první? První díl, který jsem já reálně četl, bych řekl, že byla čtverka. To je možná drobná nevýhoda pro mě, že já jsem jako první viděl, myslím, že první 3 díly a pak až četl, takže některé věci mi tak trochu nedávaly smysl, i když zrovna v těch prvních 3 dílech toho zas až tak zásadně tolik nechybilo jako později. Myslím, že jsem začal od čtverky a první 3 díly jsem reálně nikdy ani nečetl, ale pouze je slyšel ve formě audioknihy, která je ale ovšem víceméně kompletní, takže mi nic vlastně ani neuniklo. Uděláš video Fantastická zvířata a Grindelwaldovy zločiny? No. Popravdě musím říct, že filmové zpracování Grindelwalda je pro mě jedním z největších zklamání, protože upřímně první díl Fantastických zvířat jsem byl schopný přijat s tím, že to byl příběh úplně mimo vlastně ten klasický děj toho Harryho Pottera, nějak zvlášť to nezasahovalo do toho příběhu a celkem se mi to líbilo. Ovšem Grindelwaldovy zločiny podle mě z velké části popírají spoustu věcí, které jsme si přečetli v původním z knižní série Harryho Pottera. Ano, vím, Rowlingová to dělá velice ráda, velmi ráda by udělala z Bradavic LGBT komunitu, ale mně se prostě filmové zpracování nelíbí, o to víc mě štve, že spousta lidí se domnívá, že je to na základě knih, protože se to jmenuje Fantastická zvířata, i když kniha Fantastická zvířata, kde je najít, je pouze výčet těch zvířat, která se tam objevily, a pak existuje kniha, která je napsaná na základě scénáře, ale nikoliv, to není to tak, že by Rowlingová napsala knihu a na základě té byl film. Kdy ses dostal k Harry Potterovi a co tě na něm zaujalo? Popravdě ani nevím, já myslím, že to bylo čistě skrze ten film. Určitě jsem viděl první díl, ten se mi líbil a sledoval jsem dál. Musím se přiznat, že tak moc jako Harryho Pottera mám načteného teď, mám načteného kvůli práci, protože já v práci měl možnost mít celý den na uších sluchátka, protože jsem dělal v poměrně hlučném prostředí, ve kterém jsem se vyskytoval víceméně celý den jenom já, a tak jsem to využíval k poslouchání audioknih. Jelikož Harryho Pottera jsem si v té době chtěl připomenout, tak jsem si poslechl celého Harryho Pottera od začátku až do konce, a to ne jednou. Tím jsem si vlastně oživil všechny ty dobré vzpomínky na tady tuhletu knižní ságu, a proto jsem se rozhodl dělat tenhle kanál. Lechtal si někdy spícího draka? Pokud ano, tak víš, že se to nemá dělat. Vím, že se to nemá dělat, proto je to napsané jednak na erbu v Bradavicích a jednak taky na grafice tohoto kanálu. Kdyby jedna záporná postava ze světa Harryho Pottera, ať už ze série samotného Harryho Pottera nebo před či po ději Harryho Pottera, ožila a vrátila by se zpět, jakou by ses vybral, nebo tak zkráceně, jakou zápornou postavu máš nejvíce rád? No jednoznačně Lorda Voldemorta. Jeho příběh je podle mě na tom Harry Potterovi úplně to nejzajímavější. To, jakým způsobem se z něj stal ten největší černokněžník všech dob, jak získával své vitály, a proto je pro mě víceméně nejoblíbenější postavou, překvapivě. Z dobrých postav nemám vyloženě favorita, ale z těch zlých to bude určitě on. Máš nějaké figurky nebo něco takového z Harryho Pottera? Figurky přímo ne, ale nějaké ty předměty by se našly. Mám mikinu, mám i trička, mám ten hrnek, který vlastně, když do něj nalejete teplou tekutinu, tak se odbarví a vznikne z něj takový ten Pobertův plánek. Mám kovovou zlatonku, kterou jsem pěkně posral, když jsem ji stavil. A pár dalších předmětů, které by se určitě našly. Pokud chcete, tak můžu udělat video, ve kterém bych vám ukázal svoje Harry Potter předměty. Jaký je tvůj nejoblíbenější díl, tedy nejoblíbenější kniha? Je to těžko říct, protože svým způsobem mám hodně rád jedničku, protože je těžce pohádková, taková bezstarostná, příjemná na čtení nebo poslouchání. Na druhou stranu se to nejzajímavější a nejzáživnější k nám dostane až v posledních, řekl bych, 2 knihách. A musím říct, že 6 si mě získala vzpomínkami na Lorda Voldemorta, takže bych asi řekl 6. díl, ale pouze ten knižní, filmový rozhodně ne. Pokud bychom se bavili o nejlepším filmovém zpracování, tak podle mě nejlépe zpracovaný byl díl třetí, ten byl opravdu hodně pěkný. A možná se mnou nebude spousta z vás souhlasit, ale mně se hodně líbila i pětka ve filmovém zpracování. A pak asi hned první díl, druhý díl už ne, tajemná komnata byla taková, taková nic moc. Lockhart byl ale cool. Jaké je tvoje nejoblíbenější magické zvíře? I mimo Harry Pottera vždycky to bude drak. Myslíš, že se bude točit film Harry Potter a prokleté dítě? Pane bože, doufám, že ne. Jaký máš názor na knihu Harry Potter a prokleté dítě? To by bylo vypípané, celá tady tahle sekce. Já jsem si ji přečetl kvůli tomuhle kanálu a jsem velice smutný, že jsem za ní vyhodil svoje peníze, protože jsem si říkal, že Harry Potter knihu bych mohl mít do sbírky. Je to špatně napsané, vůbec to nepřipomíná ten původní děj, nepřipomíná to původní styl psaní. Je to divné, zvláštní, nepříjemné, debilní, nelíbí se mi to. Jaký učitel, učitelka je tvému srdci nejblíže? Musím říct, že si mě samozřejmě získala profesorka McGonagallová svou rázností, přísností, ale zároveň spravedlivostí, což u učitelů bohužel nebývá příliš častá vlastnost, že jsou spravedliví, jo? Kolik mi je? No to já nevím, já jsem jasnovědectví nestudoval. Dělal jsi kvíz na Pottermore, do jaké koleje patříš? Jestli jo, tak do jaké? Popravdě nedělal, ale už jsem přemýšlel nad tím, že bych to natočil v rámci jiného videa. Už se vás na to ptám podruhé, ale zajímalo by vás to jako video? Smrt které postavy z Harry Potter Universe tě nejvíce zasáhla nebo překvapila? Tak to vezmu na dvě části. Nejvíce zasáhla rozhodně smrt Dobbyho. Ta byla taková pro mě strašně nečekaná a ano i překvapivá. Ale ta mě nejvíce zasáhla, bylo mi fakt smutno, když jsem zjistil, že zemře. Co mě překvapilo nejvíc, byla ale Snapeova smrt. Kdyby si mohl vybrat jedno kouzlo, které bys uměl, které by to bylo? Popravdě je to těžký výběr, těch kouzel je velká spousta, ale já bych si asi vybral přemísťování, protože cestování je věc, kterou nesnáším. Respektive rád cestuji, ale nesnáším ty časy strávené cestování. Já se vždycky těším na ten cíl a štve mě, jak dlouho trvá ta cesta k němu. Kolika ti odběratelů by si chtěl dosáhnout na tomto kanále? No tak asi co nejvíc, jako každý youtuber. 100 tisíc. Vždycky každý youtuber chce 100 tisíc, aby dostal plaketu. Milion je u nás sice reálný, ale těžce nedosažitelný zrovna pro takovýto kanál jako tento a pro něj si myslím, že i těch 100k je nedosažitelné, protože vyloženě kanál, co by se zajímal čistě jedním tématem jako Harry Potter nebo celkové fantasy, si nemyslím, že u nás má tak vysoké odběratele a asi dlouho mít nebude. Začneš dělat videa z jiných fantasy příběhů, Pán Prstenů a podobně? Musím se přiznat, že mám velmi rád Pána Prstenů. Zároveň se musím přiznat k tomu, že jsem ho nikdy tak pořádně nečetl nebo neposlouchal jako Harryho Pottera. Ano, mám za sebou Silmarillion, mám za sebou všechny díly Pána Prstenů v knižní podobě a samozřejmě i Hobbita, ale tam ten lore je daleko složitější, daleko propletenější a podobně. Důležitá věc je brát to, co většina lidí, když nadává na svět Harryho Pottera, jak nefunguje, je to, že málo který svět se snaží provázat reálný svět, ten náš, který známe, s tím nějakým jiným světem, protože Pán Prstenů nic takového nemá. Tam si Tolkien sice fantasticky, ovšem na základě pouze svých myšlenek tvořil, co chtěl. Ano, funguje to, je to promyšlené, je to skvělé, ano, ale mohl si tvořit úplně cokoliv, protože to vytvářel v zemi, která neexistuje. Zatímco Harry Potter přeci jen má taková místa, ale furt je tam to napojení na mudlovský svět. V Nárnii sice taky byl lidský obyčejný svět, ale tam stačilo projít skříni a byli jste někde úplně jinde a bylo hotovo. Nicméně, abych se vrátil k původní otázce, ano, přemýšlím o videích z jiných fantasy příběhů, teda respektive čistě z Pána Prstenů a řecké mytologii, protože řecká mytologie bylo něco, co mě zajímalo ještě dřív než Harry Potter, ale musím říct, že zase ji nemám až tolik načtenou z poslední doby a měl bych si přečíst alespoň nějaké ty staré řecké báje, pověsti, abych se k tomu alespoň trošičku pomaličku vracel. Proč má Grindelwald různé oči? Nevím, nějaký filmař měl strašně dobrý nápad. Jakého draka by si chtěl domů? Pokud vím, je to proti kouzelnickým zákonům, tak asi žádného. Ale kdybych měl tu možnost, tak překvapivě by to asi nebyl drak z Harryho Pottera, protože přeci jenom tam víceméně jsou ti draci jakoby totožní. Oni se trošku liší agresivitou, velikostí a nějakými dalšími detaily, ale víceméně je to vždycky potvora, která vás s největší pravděpodobností sežere. Možná taková zajímavost, kterou vám tady řeknu, pro mě nejpříjemnější drak, kterého znám, nebo prostě takový drak, který se mi vždycky strašně líbil, je ze hry Heroes of Might and Magic. A to je drak, kterému se tam, myslím, v českém překladu říká pohádkový. A to je drak, který nechrlí oheň, nebo možná chrlí, ale moc to nedělá, ale má kouzelné schopnosti a umí čarovat a to mi přišlo vždycky daleko zajímavější než ten klasický drak, který prostě chrlí oheň svými křídly, dokáže vyvolat pomalu tornádo a tenhle prostě sází na trošku jinou taktiku. To byl můj nejoblíbenější drak, ale jinak, jak říkám na začátku, je to proti kouzelnickým zákonům, takže draka doma mít nemůžu. Tak to byly všechny otázky, na které jsem se já rozhodl odpovědět. Některé se opakovaly, některé, jak jsem říkal, byly mířené víc na mou osobu a já chtěl ty otázky mířit spíše na fantasy a Harryho Pottera. A pokud byste chtěli podobná videa v budoucnosti, tak napište dolů do komentáře, co by vás zajímalo. Já vám na to velice rád odpovím a doufám, že se u příštího videa společně uvidíme.